Tak ráno, dámy a pánové, dnes je středa 17. dubna od mikrofonová za společnost XTV. Zdraví, Jaroslav Brichta. Tak včera na trzích opět trošku korekce probíhala, hlavně teda v Evropě, která ještě trošku dobíhala tu předvčerejší sánci, takže tam jsme otevřeli jo, ta s značným gapem a nakonec jsme se tak nějak drželi na těch úrovních, kde jsme tu sánci zahájili, takže včera v Evropě akce přes procento ztráta. V Americe tam to bylo plus minus nula, víte, že ta sánce byla velmi klidná, v podstatě to šlo do strany ve velmi úzkém pásmu celý den, jo, jak v Evropě, tak ve Spojených státech, takže nic úplně zásadního nepřišlo, v každém případě, ale ty akce jsou trošku pod tlakem a, a, samozřejmě už jsme se o těch důvody bavili několikrát, máme tam nějaké nové politické rizika, že Izrael a tak dále, máme tam růst volatility implikované, máme tam hlavně ten růst výnosů, což je mimochodem docela téma a bylo taky včera, protože když se podíváme na dloupisové výnosy, tak ty, dvouleté, ty desetileté jsou na 4,66, ale ty dvouleté výnosy už se nám dostávají zpátky na 5% téměř, aktuálně 4,98%, tak kdo by to byl řekl, já teda určitě ne, že jo, ještě začátkem roku, že, že uvidíme zase výnosy na 5%, myslím, se, myslím, se, že už se s tím můžeme rozloučit a jsme tam zpátky. Jo? takže Samozřejmě, to těm akcím úplně moc nepomáhá. Máte bezrizikový výnos 5%. Jo. Proč investovat do akcí na all-time high? Um, s tím, že včera ještě uh, mluvil taky J. Powell, a to bylo taky velmi zajímavé, protože uh, včera v tom svém projevu naznačil, že by banka, je Federální rezervní systém, uh, mohla čekat na snižování sazeb déle, než původně zamýšlela. A to bylo v reakci na nedávné výsledky inflace z minulého týdne, které byly už několikáté v řadě, které překvapily vyšším tempem růstu. No a pokud inflace nebude, podle Paula, polevovat, tak by mohou být stabilní tak dlouho, jak jenom bude zapotřebí. Takže tohle je v podstatě takové asi první potvrzení, toho, že bychom se s tím trojtým snížením sazeb letos mohli asi definitivně rozloučit a možná nebude ani dvojité. No. ten trh se s tím už rozloučil v těch výsledky inflace, ale teď to Pavel v podstatě tak jako připustil. Jo. A proto nám taky vyrostly ty výnosy, takže trh to anticipoval správně, aspoň něco. S tím, že když máme na ten výhled pro sazby, tak už jo, je to jenom 1,6%. Uh, nebo 1,6 hajku, uh, nebo katu <laughs> v případě, uh, do konce roku. Uh, jo, dva týdny zpátky bylo tři, takže jsme na polovině. Tady to docela jasně vidět. Jinak včera mluvil taky ještě uh, guvernér Bank of England, uh, uh, Bailey. Uh, podle něj by naopak banka mohla snížit sazby dříve než FED. Inflace v obou zemích se prý, začínají rozcházet a v podstatě stejnou message dala i nedávno Lagardová z ECB, která mluvila o tom, že jsou ty tahou inflace v Evropě a v USA odlišné, jo? takže evropské sazby by možná mohly klesat dříve než ty americké, když se podíváme na tu Evropu, tak tady máme eurozónu a vidíte, že ten kat už by mohl přijít na tom příští, nebo přes příštím zasedání a Británie, No, tady v, jo, taky nějak září trčeká, že už by mohli, mohla snižovat uh, sazby uh, Bank of England a um, možná budou klesat trošku rychleji v té Evropě, což je samozřejmě určitá, nebo což už tak nějak jako hezky priceuje i euro dolar, nebo respektive dolar na všech měnových párech. Uh, dolar nám posiluje na páru se bude posiluje na páru s librou um, a více mě to. jo... Um, Uh, ilustruje jo, ten, to očekávané rozšiřování těch úrokových spreadů uh, mezi dolarem a uh, tím evropskými měnami ve prospěch dolaru samozřejmě. Uh, takže tam taková ještě zajímavost uh, k těm sazbám. No, jinak, když se vrátíme ještě k těm akcím, tak včera teda v Americe se nic moc prostě nedělo, ty trhy byly klidné, když smrtněme na ty jednotlivé sektory, tak uh, v podstatě nic nerostlo přes procento a pouze utilities a real estate ztráceli více než procento a pokud jde o ty jednotlivé společnosti, tak jsme tam měli pár pohybů, které i souvisely třeba se zveřejňováním výsledků. Supermicro super Computer ty nic neportovali, ale měli tam nějaký, nějaký zvýšený targetu. Uh, takže ti včera o 10%, ale třeba výsledky zveřejňovala společnost United Health Group, uh, ta včera rostla o 5,2%, uh, tam tržby i zisk byly nad koncenzem, uh, společnost čelila uh, v prvním kvartále k nějakému kybernetickému útoku, který uh, by měl celkem přistát až 1,6 miliardy dolarů, představte si. A díky tomu museli snížit výhled na letošní rok, ale bez tohoto dodatečného do nákladu ta čísla byla docela dobrá. Uh, uh, ty adjusted výhledy a tak dále. Uh, taky teda ještě prodali svou nějakou brazilskou divizi, na které měli non-cash ztrátu 7 miliard dolarů. A tak, tak když, když to očistíme od těch asi 8 miliard nebo kolik, <laughs> tak ta čísla byla dobrá. <laughs> Takže uh, ta akce vyrostla o nějakých uh, 5% včera. Uh, Potom jsme tam měli taky výsledky pár bank, když se ty nejvíce růstové akcie, tak tam budeme někde mít i Morgan Stanley. Jo, tady ty přidávali 2,5%. Uh, Ti dali solidní být. Na top i bottom line, stejně jako v případě Goldmanu, jo, i Morgan Stanley fungoval moc dobře. A ten investment banking a trading segment, banka dokonce rozpouštěla rezervy ke krytí ztrát, než aby nějaké vytvářela. Takže to zisku taky trošku pomohlo, takže taky docela solidní čísla. A jinak z těch dalších růstových společností je Life ještě, ta se tak nějak jako pořád vlní po tom short reportu. Lund Western Holding, Charles Schwab, Etsy, KLA. Nejvíce ztrátové společnosti včera Live Nation. Ti se propadly o 7,5%, to bylo v reakci na report Wall Street Journal o tom, že na ně prejí DOJ, ministerstvo spravedlnosti, chystá žalobu, prý zneužívají svého dominantního postavení v prodeji lísků a propagaci různých koncertů a dalších vlastně eventů v takové míře, která poškoduje konkurenci. No, tak jako s těma antitrust žalobama se v USA teďka pod tou Bidenovou administrativou opravdu roztrhl pytel, ta přichází pořád něco na ty velké firmy, takže teďka je Live Nation něco, takže všechny ty akce minus 7,5%, jinak ještě třeba Albemarle minus 5,3%, Paramo minus 4,3%, Bank of America taky reportovala výsledky minus 3,5% včera. Um, ta čísla byla v pohodě, no, já nevím, proč se ta akcie um, propadala a možná měli trošku slabší ten consumer segment, tak to je, to je nějaký jejich hlavní segment, tak na to trošku možná doplatili ty akcie, ale jinak ty tež by se propadaly o 1,3%. Jinak mimochodem už reportovalo nějak šest těch jako fakt velkých bank v Americe a kumulativně se ty jejich tržby propadaly o 3,5%, nebo 3% nebo 3,5%. A to bylo vlastně hlavně díky tomu klesajícímu net interest income, Jehož pád vlastně kompenzoval do značné míry ten zbytek, jo, tady ten trading, uh, fixed income, stěje, investment banking a tak dále. Protože ty trhy, jak jsou silné, všechno roste, všemu se daří, uh, firmy si půjčují další, vstředlu, jako, jo, dluhy, velké objemy jsou na trzích, jo, takže velké příjmy z market bankingu a tak dále. Takže tenhle ten segment, jako by ten, ten netradiční, ve kterém jsou strašně silné právě ty velké banky, tak ten drží docela dost uh, ty velké banky. Ale jo, to ostatní, to, to, to core toho bankingu, uh, tam je trošku problém díky těm sazbám a té dynamice prostě v tom jejich vývoji. Uh, to znamená, ty menší banky, které vlastně jsou velmi silné v tom core segmentu, tak ty pravděpodobně budou mít trošku slabší výsledky než ty velké banky. Uh, tak uvidíme, uh, jak to bude postupně vypadat, ale třeba myslím, že reportovala ta MTB a Uh, to je taková jako středně velká banka v Asset Base, nějaký 200 miliard, a tam, když se podíváte na ty tržby, tak ty se propadly o 6%. Jo? Takže toto je taková story asi, která bude teďka častější u těch středních a menších bank, že ty na uh, tom budou možná trošku hůře než ty velké. A do toho samozřejmě ještě všechny ty problémy s tím commercial real estate, které můžou tak nějakým způsobem začít vyplouvat na povrch časem. Uh, a to se trošku odběhlo té Bank of America. Um, jo, takže ta čísla byla myslím, v pořádku, tam nebylo nic úplně zásadního. Když na ten, ten interest income, ten dokonce rostl v jejich případě, když jenom po pár desítek mili milionů dolarů, ale rostl, což uh, bylo určitě fajn. Um, tak to se propadlo 3,5%, ale myslím, že jako úplně nebyl asi důvod nějak to prodávat nebo nějaký. No. To jsou nízké, když takže tady všechno zase ještě v pořádku. Takže ti nám taky reportovali výsledky za to minulé čtvrtletí. Jinak z nějakých individuálních titulů na Berkshire se nám začíná trošičku otevírat nějaká sleva, protože akcie klesá už sedm sáncí v řadě a dostali jsme se na tam na nějakých. 396 dolarů, tak samozřejmě jako mohlo by to být levnější asi po tom růstu od začátku roku, ale tak aspoň něco. Uvidíme, uh, kam až to případně klesne. Určitě nějaká sleva na Berkshire by byla vhod. Um, potom uh, nám pokračují v pádu ty automobilky, startupové Rivian třeba v Americe. Uh, jaký all time low bych, bych včera vytvořil. Uh, tady to vypadá taky, že jedna slávajka v tom dubnu společně s těma všema NIEMA a Xpengama a tak dále. Takže tady docela tlak. A taky tady tato Trumpova Shell company, Trump Media and Technology Group, <kým> Meme stock, tak ten to taky trošku schytal a jde tam kam asi patří, jo, k nule. <laughs> Takže jak to nějakých 22 dolarů. Tam, tam oznámil, že chtějí prodávat nějaké akcie, takže to trošku odnesla ta věc. No a jinak jako asi docela, docela pohodička včera, nebylo tam nic úplně, co by s tím trhem měl nějak zásadně pohnout. Když se podíváme dnes ráno na ty futures, tak se tak nějak držíme. Navzdory tomu, jak jsou ty výnosy vysoké, ty akcie jsou myslím stále velmi dobře naceněné, jo? protože to trošku klesá, tak já bych to čekal určitě mnohem níž. Jo. Když to srovnám s tím, kde jsou ty výnosy, jak už jsem se o tom bavili dříve, ta vyšší valuace pravděpodobně reflektuje nějakým způsobem tu stabilní, týlící, možná ještě ekonomiku, takže není důvod taky to nějak úplně jako masivně prodávat, ale může samozřejmě přijít, pokud někdo zaško, někde ta ekonomika zaškobrtne. No, um, pokud jde o FX, tak jsme se bavili tady dolar, teda zatím docela pěkně posiluje na řadě měnových párů, i když včera teda se tak nějak držel, tam nějak úplně velký pohyb nebyl. Japonec, ten dál slávne. A dolar v podstatě roste na všech měnových párech, Ať je to Kanadě, Austrále a Kačka trošku posílila včera. 23,68. <coughs> na euro taky silnější, koruna nějaký 25,15. Zlato se drží po tom svém růstu 2381, stříbro 2818, ropa 85 dolarů. No, tady se nic moc nehrává. Tady máme ten SP500, který nám trošku koriguje. Um, DAX je na tom podobně. Bitcoin taky, jo, nějaké korekci. Jsme nějaké dolní hraně toho pásma, kterém se držíme od, řekněme, uh, začátku poloviny února a Ethereum taky trošku klesá, nějaký 300 dolarů aktuálně. A, dobrý, když se podíváme na makrokalendář, tak dneska um, dneska je co za den středa. Dneska tam máme výsledky CPI z Británie. Máme tam nějaký další projevy centrálních bankéřů, bude mluvit Bailey a Lagardová znova. E, bude tam bežová kniha Britské centrální banky. Plus samozřejmě pokračuje výsledková sezóna. Dneska je tam ASML. Bude docela zajímavé. A ještě tady vidím ten United včera. Mě napadlo vlastně, že včera reportovali výsledky United Airlines a mluvili tam právě o těch problémech s těmi dodávky Boeingu. Údajně mě dostat nějaký 101 letadel těch nerobody od Boeingu a nakonec počítají, jestli to bude pouze 60. No, takže už tam mluvili o tom, že ty výpadky hodlají nějakým způsobem kompenzovat od Airbusu, a tam se na to budou muset ho trošku počkat, takže a to už, to už byla zpráva, která byla od dříve a my jsme se o tom tady bavili dříve, že ještě něco takového udělají Tak já myslím, že je to všechno teda ode mě, takže pojďme se podívat na vaše dotazy, ze včerejška Tak ještě kvatra ta varta, říkám vatra, nevím proč pokles je způsoben špatnými výsledky představením zás představím zásadní problémy. Nejhorší, že už mají jen malé baterie, autobaterie, autobaterie Varta patří někomu jinému, drtí je konkurence z Číny, taky měli problém s tím, že je někdo heknul a museli posouvat výsledky. Pokud je to pravda, mohlo by to způsobit ten propad tržeb a další kvartál se to zlepšit. Bohužel měl jsem tam nějaký špatný pohled a předpoklad a už u předchozího propadu jsem zjistil, že jsem byl úplně mimo ale malé procento částce portfolia jsem si říkal, jestli mám zavírat ztrátu nebo to nechat plynout, třeba z toho management nějak vybruslí. Jinak dlouho jsem studoval Herbalife, výrobce doplňků stravy, prodávaný hlavně přes prodejce do rodin. Trochu pyramida, dostali za to pokutu a tam se mi podařilo si vyhodnotit, že ač velký propad biznis mají špatný, jen ten čas s tím strávený, ale při na graf za rok udělalo minus 45%, je to dobrý, že jsem po delší době došel k závěru, že je to, že to nebrat. K té vartě, eh, tam asi to je jasný, jo. ta Čína eh, jo, začíná být naprosto dominantní v té výrobě baterií a v zbytkem světa, myslím, že nějakých 85% baterií se vyrábí, nebo těch, těch baterií se vyrábí v Číně už možná, něco takového. A tohle se bude otáčet těžko, takže a, tohle vypadá na a, prohlubující se krizi a těžko těžko nějak asi spekulovat na to, že se jim to podaří otočit. A ukažte, jak to ta čísla. Aktuálně nějakých 350 milionů marketka, bude 600 milionů dluh, 900 milionů IVčko, ztráta 100 milionů za loňský rok. Za letošek by to mohlo být 40. No, to bude těžký. Tak. Jo, tady píšete, že to GmbH, že to je něco jako SROčko. Jasně, děkuju. Tak k tomu prodeji neobchodovatelných akcí, zkuste se ptat bance, můžu vám najít kupce, jasně. Krásné dobré ráno Jardo, chtěl bych tě moc poprosit, aby si se nepodíval na výhledy firmy Rheinmetall. jedná se o německou zbrojskou firmu a je jeden z největších dodavatelů munice v EU. Cena nám za poslední rok ustřelila 100% nahoru, avšak stále si myslím, že to nemusí být až takový přepál, jelikož munice se měsíčně spotřebuje obrovské množství plus každou chvíli nějaký nový válečný konflikt. Firma dodává neustále nové zakázky a objednává na x let dopředu. Stejně jako například u Lockheed Martinu, který je objednávkami zajištěn na 10 let dopředu a každý týden čtu o dalších a dalších kontraktech. Z toho bydle, mého názoru uh, na tržbách mohl velmi těžit, jelikož válčit se bude pořád, na firmě se mi zároveň líbí to, že je téměř bez sluhu. My jsme teď nedávno, jo, a uh, jsme se na ně tady dívali, Nevím, uh, uh, co ještě ten výhled na ty tržby, ale zdá se to trošku drahé. Dá se to trošku drahé. No. To trošku drahé. Um, v podstatě doufejme, že je. Um, jo, tady máte nějaké ty výhledy. Um, samozřejmě, dost je strašně moc no, díky té situaci na Ukrajině a celkově tomu, to, té situaci ve světě. pár, pár týdnů zpátky jsme procházeli nějakou korekcí a teď jsme zase zpátky vlastně tady, na no, těch 300, 50 skoro eurech. Tak, ahoj Jaro, chtěl bych se tě zeptat na akce NIO a Polestar. Obě firmy jsou ve stejném sektoru elektroaut, co si myslíš o těchto automobilkách a nějších velkých propadech. Polestar je jediná čistě elektromobilka v celé Evropě a za pomoci volva by to nemusel být špatný kup na těchto hodnotách názor, díky Dan. Dále, da, myslím, my se taky vlastní díly, um, což je jako silný partner samozřejmě, ale oni tam musím nechávat docela velkou autonomii v tom volbu. Um, já nevím, já tady ty, já tady ty startupy úplně moc nemusím, je to strašně těžký posoudit, který Uspěje, který neuspěje. Um... Já jsem sadil na BYD, jakožto uh, největší EV automobilku s největší konkurenční výhodou, podle mého názoru. Uh, samozřejmě, že to nebudou jenom oni, bude tam spousta dalších, ale mně se nechce jako hádat, do to bude, no upřímně. A jenom abych. Já to nedokážu si posoudit z těch aut, které ukazují, ale mě zajímá ten biznis jako takový. Zajímá to, jestli mají nějakou konkurenční výhodu nebo nemají. A já tady nic nevidím. Jako... Mně to připadá, že každý dokáže nabrnout hezké auto. Jo. Ale potom ta produkce, aby to vydělávalo, to je úplně něco jiného. To je, vlastně, jo. To je strašně těžká věc. Jo. Jo. Musk to nazval tím production, production hell. Jo. Takže já chci, aby ta, ta, automobilka měla vlastně prostě nějakou výhodu, jo? aby prostě byla něčím zajímavá já to u těch startupů nevidím. Jo? Prostě mě přijdou všechny tak nějak zajímavé, všichni mají také nějaké hezké auta, nějaký zajímavý nápad, jo? Jakou, jakou cool feature, jo? ale prostě chci vidět něco za tím biznesem, jako, jako, nějakou hmatatelnou, jako nebo ne, prostě jako výraznou si konkurenční výhodu. A, což u těch startupů úplně moc nevidím, ale Určitě se nějaký chytne. Jo, já prostě tady. Tak, ahoj, Ardo, co říkáte na výsledky té banky? Za mě pozitivní překvapení, kdy se za rok 23 v rámci vyšších ztrát ze nesplacených úvěrů je za námi. Stále ta situace. A do dalších čtvrtletí očekávají zrychlení růstu i v k novým regionům a kreditkám při zvýšené ziskovosti. By the way, nemáš nějaký trik, jak se dostat k earnings call transkriptu. A kolev ve většině, ale alespoň transkript by šel snadno přeložit do angličtiny. Tak <laughs> to je vtipné radku. Já jsem asi, já nevím, pár týdnů zpátky jsem psal přímo na ten jejich, uh, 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 investment, in, investor's relation, přesně s tímhle tím dotazem. Já jsem mi napsal, prostě, jestli by to nebylo možné, jako aspoň ve švédštině zveřejňovat, že ty transkripty nejsou. Jo? A napsali mi, že uh, ten podnět zpracují. Tak já doufám, že to tam dá, protože je to taky starštve, jo. A jinak uh, já jsem ty výsledky uh, ještě neprojížděl, ale jsem se díval na ten annual report dalej jich zatím. Takže jestli už ta reportovali za Q1, myslím, že včera, včera, možná, nevím přesně teďka, se podívat. Ale tam všechno funguje, jako fine, um, to je jako fajn. ten business Uh, možná trošku zpomalil díky té situaci v Evropě. Oni hodně, jako, hodně tlačit ty kreditky, které jim jako šlapou dost dobře a tu jejich, je, tůj, a avardu, uh, ten patentní systém, uh, trošku na úkor toho konce lendingu, uh, kde ten výnos, kde ty marže nejsou tak vysoké prostě a ten, ne, ten výnos toho kapitalu taky ne. V uh, rostou hezký, tam všechno v pořádku. Um, um, pořád se mi to líbí. Jo, tam nemám vůbec, co bych COVID vytknul. Já myslím, že ten business šlape moc pěkně. Um, ale jo, teďka jestli byly výsledky za první kvartál, tak že jsem to neviděl, ale předpokládám, že tam nějaká velká změna se nebude, to je jako velice steady business. Samozřejmě je to závislé na tom ekonomickém cyklu, jo, jako, jako, všechná, jako všechny banky, když oni jsou trošku, jiní. Jo. I díky tomu jejich paternímu systému. Tak, objevil jsem dnes firmu CGG, má naprosto otřesný graf, ale fundament mi nepřijde tak špatný. Co si o tom na první pohled myslíš? Ne, ne, no, ne, takhle ne, hluďku. Musíte nám je pěkně popsat, co je to za firmu, jo. Nějaké konkurenční výhody a tak dále, pak se na ně podíváme. Tak, zdravím pana Brichtu, děkuji za, a děkuji i za mě, za videa. Sleduji už více než tři roky. Ty poprosit, jestli byste v Terminálu neprosklínoval, trochu detailněji Baker Hughes. Jedná se o firmu, která je pro lidi z těžebního sektoru v podstatě legendární, protože se jedná o firmu, která byla na přelomu 19. A 20. století dominantním inovátorem v oblasti vrtacích souprav a co je fascinující, tak co vím, i od lidí, kteří v, Ameru v těžebním sektoru pracují, tak si pořád drží ještě s Halliburtonem pozice lídra. Co se týče kvality a inovací vrtacích technologií, pro fanoušky letectví doplním zajímavost, že syn zakladatele této společnosti je Howard Hughes, globální celebrita předválečného i uh, poválečného období, podle kterého byl natočen film Letec. Uh, co mě nákladně zaujalo, působí ve 120 zemích světa, takže se jedná uh, skutečně o globální biznis. Mají rozsáhlé operace i například v Saudské Arábii, kam se nedostane každá firma, která si to usmyslí mají obrovské množství patentů a za mě silný mout, zkrátka proto, že kdo se v těžbě někdy pohyboval, tak ví, jak složité je provádět výzkum a vývoj vrtáků a především, kolik to stojí času a peněz. Firma je známá tím, že vlastní výzkumnou laborator s pokročilým vědeckým přístroji typu difraktometr a provozuje již od 60 tých let minulého století. Evaluace vypadá aktuálně pěkně, jestli se někdy za naši životu bude vrtat na měsíci nebo na asteroidech, tak to pravděpodobně bude nástroj od Baker Hughes. Tak to je hodně jako long shot. <laughs> Negativa. Asi nikdo kromě naprostých insiderů není schopen říct, kolik příležitostí na Zemi ještě pro takovou korporaci zbývá a jestli se jednoho dne nedostaneme do fáze, kdy už prostě nebude co vrtat a prostor pro růst bude zkrátka Mimo naši planetu. Um, já myslím, že to je všechno o ceně. Jo? Čím vyšší bude cena té suroviny, tím větší možnosti se budou otevírat v těch vrtů týče. Myslím, že těch, těch zdrojů je stále dost, akorát prostě nejsou ekonomicky jako vytěžitelné, Jo? Takže to je spíše o, o té ceně. Uh, zde jich za přestavení, um, podíváme se na ně. Um, Podíváme se na ně, jak to vypadá. Společně teda s Halibertem jsou dominantní v tom segmentu, jak jste napsal. Je uh... tam docela solidní růst v roce 23, o 20%. Docela dost. Ale když se vzpomínáme z roku 2019, tak tam byly 24, takže asi nějaký covid dip, který do, dozněl, odezněl. A teďka se čeká nějaký 7%, příští rok 7%, tržby 27 miliard, zisk nějaké 2 miliardy. Při valuaci um, 32 miliard, divítko 36. Takže proč ne, to je samozřejmě pěkný biznis, valuačně, když se právě ten multiple nějak jako historicky, tak tak to vypadá jak nějakých 17, 15. A v těch letech minulých tam ty multiply byly šílené, teda. Když pomeneme COVID, tak nějakých 30, 56. A to byl asi extrém, který se vlastně s tím boomem v, v tom trackingu. Očekával se, že ty tržby asi hodně vyrostou, teďka se to nějak stabilizuje. Takže já nevím, mně to přijde jako takový normální multiple, musím říct, tady tohle u té firmy. Ani drahé, ani nějak levné. Takové asi, jak bych si to představoval, že to i při tom růstu, který stále tam nějaký je, bude. Takže docela normálně vlastně firma, myslím. Takhle na první pohled. Co dělají s těma penězma. Dividenda 700 ta ekvita, 500, polovinu vrací akcionářům, budíš. Tak, jdeme dál. pěkné odpoledne, poledne bude komentář také na Spotify. Zapomněl jsem ho tam dát, až jsem, dali jsme ho tam až odpoledne. Moje chyba. Tak, já myslíš, že je má teze úvaha o Apple správná? Je mi jako dlouhodobému investorovi vlastně úplně jedno, že mu v Číně klesá poptávka. Um, bylo tam teď hodně negativ od celé retoriky USA na Čínu, cenová válka v Ázii, viz Tesla, omezení iPhoneů čínských úředníků. A myslím si, že cyklus Číny asi teď taky není nejsilnější. Myslím si, že Apple může opět v budoucnu oslovit i Ázii, ale především čekám na to, že přijde během budoucích let s průkopovými technologiemi silná čísla očekávám z Evropy, kdy dochází k uzavírání nových uživatelů do Apple systému na úkor dřívějších uživatelů Nokia a pak různých levných smartphonů, Alligator a tak podobně. Čekám tady minimálně stagnaci, ale to mi u takto velké firmy vlastně teď nevadí. Rád nakoupím klidně s diskontem i 50% mají to lidi ve firmě, kteří přemýšlí do, nad produkty. Um. No, dobrý, no, ale jestli tohle je jako realita, tak ta valoce samozřejmě je samozřejmě trošku vysoká, jo. Takže jestli si chcete počkat na nákup, to je v pořádku. Um, to, že budou odcházet, to, je to, že by nějak jako začínali ustupovat z Číny, Já myslím že ty čínské telefony to budou mít mnohem těžší v Evropě a v Americe, s tím souhlasím, což je jako, jako důležitý trh pro um, Apple, ale samozřejmě i ta Čína je důležitý, důležitý trh. Když se podíváte na Čínu, schválně jo. Když se podíváte na Čínu a její market share, respektive podíl na tržbách Apple, tak ten dosahoval loni takých 19 jo? To není úplně málo. Jo? Neříkám, že to samozřejmě celé zmizí, ale je to něco, co ten růst může brzdit. A pak tam máte ještě Rest of Asia. Pacific to je 7%, to je taky ohrožení trošku. Uvidíme jo. je to, samozřejmě Apple může hodně pomoct, když budou dobře nějak implementovat nějaké další služby v tom svém ekosystému, ale taky jsou nějak jako pod tlakem kvůli těm antitrust issues, jo, to je taky věc, která je třeba plně riziko, to by potenciálně mohl být problém. Takže vzhledem těm rizikům, které na té akci jsou, uh, mi to přijde jako ta cena trošku. Já říkám, že jsou drazí, ale trošku možná jo. Uvidíme. Um, tak, to máme dál. Tak, mohu se tato, jak může mít společnost západné tržby. Um, to bylo tam Medical Property Trust, já nevím přesně tam jako, jak to tam účtují, tam může být nějaký výšlu třeba spojené s tím těch baráků třeba, nebo nějaké odpisy, výpadky v těch, výpadky v těch, výpadky v těch tržbách, nevím přesně, v těch, v těch nájmech, kombinace jako tady tohle možná, nevím přesně, ale to tam je, to bych se musel podívat víc do detailu, takže nevím přesně nějaký jejich případ, ale není to poprvé, co nějaká firma má negativní um, tržby. E, tady ještě k té MPV, akcie stoupaly už v pátek v aftermarketu, ne kvůli tomu prodej, ale kvůli tomu, že společnost konečně oznámila dividendu za čtvrté čtvrtletí. Ta dlouho nebyla oznámená, investoři se tak báli, že společnost nemá dostatek finančních prostředků. Dokonce jsem četl, že dividenda byla podmíněna tím, že její problémy AMC Stewart i no, nájem se Stewart jim zaplatí část toho, co dluží. Pokud je to s tou podmínkou stewarda pravda, uh, bylo to vyhlášení dividendy skutečně dobrou zprávou. Osobně si to nemyslím, důvodem pro vyhlášení dividendy je podle mě spíš právě prodej některých zařízení a zisk prostředků. Zi zisk z prostředků v kombinaci s velmi pozitivním NFO, normalizované finanční Um, prostředky z operací. Co se týká toho záporného obratu, jo, tak teď to máme, to je super. Je to kvůli odpisům? No jasně. Uh, především v souvislosti s problémovým nájemníkem Stewardem. Uh, NFFO bylo kladný, ale což je u ritu daleko podstatnější. MPV má uh, skutečně pravděpodobně nejhorší za sebou. Jsem rád, že se mi to po propadu v lednu podařilo trochu naředit. Uh, významným katalyzátorem by mohl být prodej části podnikání Stewarda. Společnosti United Health, tím by Stewart mohl splatit část dluhu, který MPV dluží. Jasně. Když se za to dohoda zveřejnila, akce se rovněž zvedla 20%. Věřím tedy, že že MPV čeká cesta vzhůru i přes současnou korekci trhu, která nás čeká s tím, jak trh přeceňuje stížní sazeb. Podle mě se dočkáme velmi dobrý výsledku za, jedna, za první kvartál, kde velmi pozitivně překvapí NFFO a snad se k tomu přidají i pozitivní zprávy ohledně problémových nájmů. Nevylučoval bych ani možný short squeeze, jelikož 35% akcí je shortovaných. A já je jen snad dodám a na ten růst netrpělý čekám, protože i po ředění a včerejším růstu jsem celkově dole o nějakých 50%. Tak držíme palce, Pavle. Tak, dobré ráno, firma Dino už tu byla prezentována s dobrým biznesem a výhledem zisku. Aktuálně je tam propad, co se děje, je to šance na dokupení. A my jsme tady řešili, jsme to tady nedávno, a makro a nižší marže, protože prostě makro. Nic asi úplně klíčového, co se toho biznesu týče. A týká se to asi všech těch řetězců, i v Polsku. Tak dobré ráno, děkuji za každodenní dodávku informací. Warren Buffett odpověděl na otázku, jak hledá investice, že od A. A tak jsem si říkal, jestli by si nechtěl každé ráno vybrat jednu firmu a začít u písmene a. a. ani ne. <laughs> ani ne, mě to bylo, takhle. Tak to je všechno z YouTube a pojďme ještě na vaše dotazy. Máme tady ještě ze včerejška nějaké resty, takže jdeme na George. Ahoj, kamarád chtěl, ať kouknu na jednu banku a řekl jsem si, proč to nesepsat jako e-mail a zároveň je to případný konkurent před týdnem zmiňované Nubank. E, tam je název firmy je pěkně socialistický a to Lidová spo spořitelna Kazachstánu. E, mezinárodně nese firma název Halik Saving Bank. A je to komerční spořitelna sídlící v bývalém hlavním městě Kazachstánu Almaty. E, banka má pobočky v Kyrgyzstánu, Gruzii, Uzbekistánu, Tadžikistánu. Rusko opustili v roce 22 i přes vysoké výnosy. Hlavní akcionář je Almex Holding, 64% drží. Tato skupina je ovládána manželským párem Kulibajevů. Paní Dinara Kulibajeva je dcera bývalého prezidenta Kazachstánu a ah, okay. uh, Nazarbajeva, který byl u moci od roku 1990. To je náhoda, že, je tak, že má zva takovou úspěšnou dceru, že? <laughs> Tikr je HSBK a je listován na, na londýnské burze a v domácí Astaně. Hlavní důvod tohoto mailu je jejich největší chlouba, tzv. Halik Super App, kde lze mít svůj účet, řešit úřední věci, investovat, kupovat lístky na dopravu, platit, spořit, řešit daně a poplatky, využívat platby Buy a Later, kreditní karty a mnoho dalších funkcí. Mně přišel zajímavý pilotní projekt tzv. FacePay, kdy uživatel povolí skenování obličeje v aplikaci a nadále nemusí nosit s sebou telefon, například u vstupu do metra kamera turniketu, naskenuje obličej a naučtuje jízdenku automaticky v is now. Počet uživatelů aplikuje, aplikace roste o miliony z 1,2 milionů v roce 2019 na 6,3 milionů v roce 2023. Teď to bude tak 7, k 7 milionům. Depozita, převody a půjčky skrze aplikaci jsou v řádech v trilionů kazachských tengů a rostou desítky procent ročně. Nechci tu vypisovat růst jednotlivých služeb, ale jsou velmi vysoké a očividně to lidi používají na všech frontách. Z toho též plynou obrovské data, která banka může využít, aby snížili churn, zvýšit engagement, zvýšit příjmy a podobně. Každý si řekne, tohle je hezké, ale já chci vědět, jak na tom vydělají peníze. Tak jako klasicky vydělávají na interest fee a commission income. Čísla vidíme v Bloombergu, ale uh, můžeme si to srovnat s nedávno řešenou Nubankou. Halík roste na top line o dost méně, bottom line roste pouze 20%. Ve srovnání se 40% růstem Nubank, marže jsou též nižší, pokud mám správné info. Můžeme se pro zajímavost podívat. Akcie kvůli protestům proti vládě v letnu 22 spadly v Londýně až o desítky procent. grafu to je pěkně vidět. Co týče managementu, tak to nevím úplně zhodnotit, ale předseda představenstva je v roli od roku 2004 a vypadá to, že mají zkušenosti. Halik rozděluje akcionářům to 50% čistého zisku a to by mělo značit nějakých 17-20% dividendový výnos. Zajímavostí je, že v Kazachstánu nejde používat short na páku. Konkurence jsou asi všechny světové aplikace, které slouží podobnému účelu jako Halik SuperApp, ale je to Azie, tak si myslím, že to je svět tak trochu pro sebe. Hlavní konkurent je firma Caspi Bank, která měla nedávno, nedávno IPO. Investiční teze je tedy velmi jednoduchá. Velký růst uživatelů bude zvyšovat ziskovost firmy a ta bude moci zlepšovat, zlepšovat a vymýšlet další služby, na kterých bude vydělávat nemalé peníze. Růsty všech metrik jsou opravdu velké, aplikace je určitě úspěšná a k tomu všemu velký, velmi vysoký dividendový výnos. Tak jo, můžeme se podívat teda, Georgi, díky. Um, ta story je tady asi jasná. Uh, jsou v nějakých trzích, kde jsou asi dominantní a, a bude těžké asi, aby se tam dostávali nějaké další firmy. Takže proč ne, tohle je prostě vlastně budoucnost bankingu. Uh, a tyhle ty se země mají trošku výhodu v tom, že tam ta infrastruktura bankovní není tak silná jako v těch západních zemích, takže tam to jde všechno rychleji. Um, protože v Evropě v Americe jsou ty bankovní služby na docela vysoké úrovni a spousta věcí je schopna nějak ty, ty, banky, jako, aby se to dělali sami, když to třeba trošku trvá. Ale teď těch latinských a tak dále, tak tam to samozřejmě jde všechno mnohem rychleji, Protože tam jo, ta bankovní infrastruktura není tak dobrá. <coughs> takže tohle jsou ty triliony tengů, říkáte. Jdeme tam dolary. Jaké 3 miliardy dolarů, 15% růst, 1,4 miliardy net income. E, stejně jako všechno v Kazachstánu, to vypadá levně, jo. Ten Kazachstán je taková země, kde všechny ty akcie, které jsou jako pěkně růstové, tak jsou taky velmi dobře naceněny. E, asi díky nějakému politickému riziku, možná, bych si typnul. ale víte si, že třeba v roce 22 se prodávali na 3 miliardách a měli miliardu miliardů net income. <laughs> jako ten multipot byl fakt hezký. Uh... To vypadá skvěle, jo, co se týče valuace, to vypadá skvěle. Já jenom prostě, uh, já o nevím vůbec nic a, a, nedokážu absolutně posoudit, jestli to je, jestli tam to politické riziko nějaké je, není, jak je velké. Musí každý vyhodnotit sám a takhle přes ty metriky to vypadá úplně jako, jako pohádka. Jo. I když teda tady zrovna u těch letě, ten růst by měl teďka nějak zpomalit, Bloomberg čeká. A v podstatě na nulu přišel nějaký 8%, ale město je tady velmi nízký. A marže netinka marže nějakých 47%. Což je pěkný. nubank. No bank. Nějaký 17% netinka marže to je skoro jako to good to be true. U těch Kazachstán jsou Kaspi. 58% Co, co to je? Marže jsou strašně vysoké. Interest income 700 milionů, 2 miliardy na fičkách. No, tam jsou obří fička. Asi, protože ten trh je ne nevyspělý možná, nebo ne, je ta tam malá konkurence, ale oni žijou z fiček. Těžce. Což jo, vaše marže jsou moje příležitost, třeba přijde nějaká konkurence, která jenom to trošku hodí vidle, těžko říct, nedokážu absolutně posoudit. Tak, jdeme dál, díky moc, Georgi. Ahoj, já uvažuji o investování do důlepisu. prosím prostřednictvím ETF DTLA a IBTA. DTLA je i 20 plus year treasury bond a IBTA je 1 3 year treasury bond jako vhodná sázka na pokles saze v USA se všude zmiňuje investice za TLT, ekvivalent DLTA. Avšak umíš říct, ve kterých případech by v současném tržním nastavení může mít lepší výkonnost IBTA než DLTA, počet snížení dokonce konce 2024, různý variant. V podstatě čím víc budou klesat sazby, tím lepší výkonnost bude mít ten, ten uh, DLTA. Jo. Je, tam je vyšší durace, čím vyšší durace, tím větší citlivost na úrokové sazby. Takže ten, ten, ten s těma krátkýma bondama bude vždycky méně volatilní, než s těma dlouhými bondama. Patří no, platí to v obou směrech. No, pokud by ty výnosy ještě rostly, tak ta ztráta na tom DLTBA bude větší než u toho, uh, toho IBTA. Tak a poslední od Ondry. Zdravím Merdo, chtěl bych se ptat na tvůj názor na firmu Bloom Energy. Tato tabulky tu naposledy byla před rokem a půl a to tam ještě moc dat nebylo. A tak třeba z toho, když te, te, teď více, abych aspoň zlehka představil firmu, jedná se o firmu zabývající se výrobou a vývojem pevných oxidových palivových článků. Tyto palivové články umožňují výrobu elektřiny na místě pomocí zemního plynu, bioplynu nebo dvodíku bez spalování, což vede k nízké nebo žádné emisice O2. Technologie Bloom Energy je využívaná v široké škále aplikací, včetně zdravotnictví datových center kritického průmyslu a maloobchodu. Mezi jejich zákazníky, co stojí za zmínku, patří například Google, Yahoo, FedEx, IKEA, Walmart. Myslím, že uh, jelikož se firma věnuje bezemisním zdrojům energie, má v budoucnu velký potenciál získat dotace na produkty a vývoj. Firma se tež chce začít více věnovat dodávání energie pro AI datacentra, což vidíme jako možnost velkého růstu. K vývoji bych dodal, že se jim od roku 2020 do roku 2023 podařilo snížit náklady na 1 kW výkonu z 3363 na 2192 dolarů, což představuje zlevnění od cirka 35%. Jak se tvůj názor? OK. výrobou a vývojem pevných oxidových palivových článků. Zajímavé. Tak jenom tak asi můžeme čísla, tady jsou nějaký grafy. Uh, Bloom Energy jste říkal. Vůbec se nepamatuju, že jsme tady někdy měli. A uh, nějaký data tady jsou. Byli ve ztrátě, teďka viděl víc na zisku příští rok možná třeba už 100 milionů, nebo nějaký 20 násobek na tom um, market capu. Není to málo, klíčové, aby dál rostly. Pokud porostou, může to být OK. Um, takže ta teze musí stát na tom růstu jednoznačně. OK. Tak jo, díky za všechny dotazy a komenty. Ode mě je to všechno, takže se budu těšit opět zítra naslyšenou.